Univerzita Karlova se samozřejmě snaží vytvořit dobré podmínky ke studiu i těm, kterým život do cesty postavil nejrůznější překážky. Na podporu uchazečů i studentů se zdravotním nebo ekonomickým znevýhodněním se zaměřuje Centrum Karolina a v jeho přednášce, která bude teď v našem vysílání následovat, se dozvíte, kde najdete souhrnné informace o poradenských službách nebo stipendiích, které vám toto centrum poskytuje, a také na koho se můžete obrátit, pokud byste se během studia setkali s jakýmikoliv obtížemi. Pojďme se na to tedy podívat. Následně ty přednášky budou opatřeny titulkami a zároveň tato přednáška bude i tlumočena do českého znakového jazyka, takže se pak na ní můžete podívat ještě následně. Jenom pokud byste měli v průběhu přednášky nějaké dotazy, tak je můžete napsat na chat na YouTube. Zároveň běží i chat na stránce na karlovku.cz. Co se týče podpůrných služeb, tak jsou určité cílové skupiny, na které jsou tyto podpůrné služby zaměřeny. Univerzita Karlova počítá s tím, že ne všichni studenti mohou mít ideální podmínky pro studium. Studenti se mohou potýkat jak se zdravotním znevýhodněním, tak třeba s finančním znevýhodněním. A samozřejmě nejenom při začátku studia, ale ta situace se může zhoršit i v průběhu studia. Takže neváhajte se případně na Centrum Karolina nebo na jiné části univerzity obrátit. Centrum Karolina eviduje podporu, kterou Univerzita Karlova poskytuje a zároveň i některé služby sami poskytujeme. Věnujeme se právě problematice studentů se sociálními potřebami, co jsou studenti se zdravotním handicapem, dále studentům ekonomicky znevýhodněným. Další skupina, kterou podporujeme, je studenti, kteří jsou zároveň rodiči malých dětí. Pro ně může být také těžké skloubit přesně na mateřské povinnosti a studium. Dále pod Centrem Karolina fungují poradny pro všechny studenty a zaměstnance na univerzitě. Co se týče poraden, tak jsou opravdu pro všechny studenty, nejenom pro ty, kteří se potýkají se zdravotním nebo ekonomickým znevýhodněním. A poradenství je zdarma. Jedna strana na Univerzitě Karlově jsou poradny přímo Centra Karolina pod rektorátem a zároveň jsou ještě poradny na fakultách. Univerzita Karlova má 17 fakult, na 13 z nich jsou poradny. Seznam těch poraden si můžete podívat právě na našich stránkách Centra Karolina. Centrum Karolina má to formy poradenství, které vidíte v prezentaci. Hodně vytížená je psychologická poradna, protože studenti někdy během studia se můžou potýkat s nějakým znevýhodněním, s nějakými úzkostmi nebo depresemi, tak je dobré se přijít poradit třeba s tím. Dále máme právní poradenství, sociálně ekonomické poradenství, kariérní, koučování, když student třeba neví, jestli si vybral správný obor, nebo chce poradit, kam po studiu zaměřit profesně. Dále rozvoj studijních kompetencí, aby se student naučil nějaké správné strategie, jak se třeba lépe učit. Diagnostika osobnostních a kariérních předpokladů a zároveň poradenství je poskytováno nejenom přes stejné vzdělání. Co se týče přímo studentů se speciálními potřebami. Často si lidé myslí, že se jedná pouze o studenty s nějakým smyslovým nebo zrakovým znevýhodněním, ale nejen. Ráda bych zdůraznila, že tam patří i studenti, kteří mají specifické poruchy učení, to znamená dyslexie, dysgrafie, to, co má mnoho z vás třeba diskutováno už ze základní nebo střední školy, tak je možné to i konzultovat na vysoké škole a říct si o nějaké modifikace nebo změny ve studiu. Dále sem patří i studenti s psychickými obtížemi, s poruchou autistického spektra, nebo s nějakým chronickým tělesným onemocněním. Pokud jste uchazeč už s nějakým takovýmto znevýhodněním, tak si můžete už před přijímacím řízením zažádat o modifikaci, úpravu přijímacího řízení. Můžete dostat třeba více času na stejný testu a podobně. Je dobré to konzultovat.
studenti mohou s tímto znevýhodněním už na vysokou školu přijít, ale i to ten jejich stav se může změnit během studia. Takže nejlépe je samozřejmě se evidovat už na začátku studia, abyste mohli čerpat ty služby a modifikace hned od začátku, ale je možné se evidovat kdykoliv během studia. V evidenci potřebujete doložit potvrzení o tom zdravotním omezení, to znamená zprávu třeba z pedagogicko-psychologické poradny nebo zprávu od lékaře a s tím absolvovat funkční diagnostiku. To možná zní trochu složitě, ale je to vlastně pohovor s odborníkem, se sociálním pedagogem, který se podívá na tu vaši zprávu a řekne vám, jak nebo navrhne spolu s vámi modifikace toho studia s ohledem na ten váš zvolený obor. Jo, aby se vám přizpůsobily ty podmínky studia a pomohlo vám nějak s tím vaším znevýhodněním. Dále student podepíše souhlas s tím, že souhlas bude evidován jako student se specifickými potřebami. Tady můžete vidět, jaké služby přímo student může čerpat a kde služby poskytuje. Tím, že Univerzita Karlova má celkem 17 fakult, tak ty služby poskytují hlavně fakulty. Na každé fakultě je kontaktní osoba přímo pro studenty se speciálními potřebami. To se seznam třeba těch kontaktních osob můžete najít na webu Univerzity Karlova. A ty jsou vlastně kontaktní osoby, s kterými můžete už konzultovat právě modifikaci přijímacího řízení nebo to, že se zapíšete jako studenty s specifickými potřebami a pak vám mohou poradit ohledně následných služeb. Centrum Karolina poskytuje také některé služby centrálně, jako třeba asistenci pomoci za pomoci spolužáků podobně. Dále Ústav jazyků a komunikace neslyšících poskytuje služby studentů se sluchovými znevýhodněními. Na Univerzitě Karlově jsou celkem tři digitalizační střediska. Jedno je pod Centrem Karolina a další dvě jsou pod knihovněmi pedagogické fakulty a evangelické teologické fakulty. Ty vlastně pomáhají s digitalizací textů, to znamená, že psaný tištěný text převádějí do digitalizační podoby pro studenty třeba se zrakovým znevýhodněním, anebo pro studenty se dyslexií. Pokud jste evidovaní jako student se speciálními potřebami, tak jaké služby můžete čerpat? Záleží to na druhu vašeho znevýhodnění a na tom, co vám doporučí pracovní funkční diagnostiky. Takže neznamená to, že jakmile jste evidovaní, tak můžete tyto všechny služby využívat, ale některé z nich vlastně ve spolupráci s tím funkčním diagnostikem můžete. To znamená, často je tam například, že můžete mít více času při zkouškách, může se také změnit třeba místo ústního zkoušení na písemné nebo naopak. Dále jsou to individuální konzultace s vyučujícími navíc. A pokud i vyučující mají a většinou mají hodně málo času, tak třeba s asistenty na těch katedrách, které vám můžou více vysvětlit třeba to studium. Individuální studijní plán, to znamená rozložení studia, posunutí zkoušek a podobně. Výpůjčky technických pomůcek. Centrum Karolina má laptopy, nebo diktafony, a to všechno můžeme vypůjčit studentům, pokud by to potřebovali do studia. O digitalizaci materiálu jsem už mluvila. Dále pro studenty se sluchovým znevýhodněním je zde možnost tlumočení do českého znakového jazyka. Všichni studenti se specifickými potřebami mají nárok na tisk zdarma. Mohou s tím oslovit právě digitalizační středisko Centra Karolina, kde jim rádi pomůžeme. Dále nácvik studijních strategií, zase může to znít složitě, ale je to vlastně spolupráce s odborníky, speciálními pedagogy, kteří vám můžou pomoci vlastně naučit se, jak zvládat to se znevýhodnění a naučit vás nějaké úspěšné studijní strategie. Dále asistence při studiu. Asistence při studiu je vlastně pomoc od spolužáka nebo třeba studenta z vyšších ročníků, kteří vám mohou pomoci vlastně zvládat studium nebo pomoci zorientovat se ve systému univerzity. Tím bychom vlastně překročili k problematice studentů ekonomicky znevýhodněných. Na univerzitě jsou studenti, kteří pobírají sociální nebo zvýšené ubytovací stipendium,
není mnoho, ale určitě není žádná, jako se nebojte o to stipendium zažádat. Je to tak, že prostě ne všichni mají stejné podmínky ke studiu a univerzita s tím počítá. Jsou tady i služby přímo ještě pro uchazeče, nejenom pro studenty. Uchazeči, že víme, že jedna přihláška stojí kolem 800. To může odradit. Na které se můžete podívat na našich stránkách. Je to pro studenty, kteří pobírají přídavek na dítě na sebe a zároveň příjem jejich domácností je nižší než 1,5 násobek životního minima. Takže pokud byste měli o něco takového zájem, o tu jednu přihlášku zdarma, jenom je důležité podat ji do 31.12. Takže i když přihlášky se normálně podávají až do konce února nebo do konce března, jak podle záleží na fakultě nebo na oboru, tak ta jedna přihláška zdarma je potřeba podat už do konce prosince. Pokud některé fakulty vlastně je výhodou nebo je podmínkou mít test od společnosti STIO k přijímacímu řízení, společnost STIO má systém slev, takže pokud zase na sebe pobíráte přídavek na dítě nebo vaše rodiče na vaše jméno pobírají přídavek na dítě, tak je možnost mít testy od společnosti STIO zdarma. Zase máme odkaz na našich stránkách, nebo se můžete podívat na stránky společnosti STIO. Také pro studenty ekonomicky nevýhodněné máme možnost zapůjčení notebooků, diktafonů a podobně. A můžeme pomoci při pořízení učebnic. Je pravda, že většina textů už je k dispozici elektronicky, ale pokud by bylo potřeba, tak je možné se domluvit na nějaké podpoře. Studenti ekonomických nevýhodnění mohou od nás čerpat poradenství, a to třeba na téma, jaké jsou druhy stipendií. Máme seznam nadací, které podporují studenty při studiu, třeba na zahraniční výjezdy podobně. Dále ohledně odpuštění poplatků za studium. Studium je samozřejmě zdarma, ovšem pokud přesáhnete dobu studia o více než jeden rok, tak se vám mohou být vyměřené poplatky, ale je tam zase systém slev nebo odpuštění, takže o tom rádi můžeme informovat studentů. Co se týče přímo stipendia, tak stipendium sociální je navázané na příjem rodiny. Student musí pobírat přídavek na dítě a zároveň příjem celé domácnosti musí být nižší než 1,5 násobek životního minima. Zvýšené ubytovací stipendium je vázané na příjem menší než 2,7 násobek životního minima. Pokud víte, že vaše domácnost má takový příjem, tak můžete tak po přijetí na Univerzitu Karlovu zažádat o tohle stipendium. Na dalším slajdu vám řeknu, jaké je výše toho stipendia. Dále pro studenty, kteří se zapíšou u nás do seznamu, tak jim nabízíme brigády na Univerzitě Karlově. Univerzita Karlova sama občas potřebuje studenty na různé nárazové práce a minimální mzda je 150 korun na hodinu. My tyto nabídky brigád evidujeme, takže je možné se nechat u nás zapsat a pak můžete dostávat mailem. Nově máme také program mentoring, což je podobné jako asistence pro studenty se zdravotním znevýhodněním. Je to pomoc od staršího studenta nebo studenta z vyššího ročníku, který třeba procházel podobným ekonomickým znevýhodněním během studia. A je to možnost s ním konzultovat to studium a může vám zase pomoci projít tím studiem zkoušení. Co se týče nároku na kolej, tak studenti, když rodina se nachází v hmotné nouzi, pobírají hmotnou nouzi, tak mají přednostní právo na kolej. To se informace o tom opět se můžete podívat na našich webových stránkách, nebo si zeptejte do čepu, ale to si povědět. Tady vidíte vybrané částky, jednak finanční náročnost studia, abyste si udělali mohli dělat obrázek, nakolik takové studium na univerzitě vyjde. Univerzitní koleje stojí od zhruba 2000 do 6000 měsíčně. Záleží to na tom, jestli jste vlastně na koleji sami,
nebo jestli tam máte spolubydlící. Samostatný pokoj je dražší, můžete mít jednoho až třeba tři spolubydlící, tak vlastně se ta částka snižuje a samozřejmě ta částka se může i navýšit, pokud chcete nějaký nestandardní služby pokoj klasy podobně. Oběd v menze je kolem 70 korun a 13 korun pléska. Pokud byste studovali v Praze, univerzita má samozřejmě fakulty i mimo Prahu, v Hradci Králové nebo v Plzni, tam ty částky budou nejspíše obdobné. Tak jsem vám tady vypsala, kolik je potřeba počítat na městskou hromadnou dopravu. Za rok 1280 korun, roční kupon, 30 korun na měsíc. Dostáváme se k výši stipendium. Sociální stipendium pro studenty, jejichž příjem té domácnosti je nižší než 1,5 násobek životního minima. V roce 2019 až 2020 po kremském roce bylo 3340 korun měsíční. To stipendium se vyplácí 10 měsíců v roce a každým rokem je ta částka trochu jiná. Letos se jedná o zvýšení, takže je možné, že to sociální stipendium bude trochu větší. Pokud byste si vybrali přímo pedagogickou fakultu a měli jste nárok na sociální stipendium, tak pedagogická fakulta ještě přispívá studentům dalších 2,5 tisíce měsíčně. Tak dále je ještě ubytovací stipendium a sociální a zvýšené ubytovací se může vlastně dublovat. No, může se sečíst, ale vlastně tím se trochu sníží, není možné mít, jako není tam součet. To znamená, že pokud máte sociální i zvýšené ubytovací dohromady, tak v minulém roce ta částka byla 4072 korun, v letošním to nebude víc. Zvýšené ubytovací stipendium druhé kategorie, to znamená, když je příjem domácnosti je menší než 2,7 násobek životního minima, tak činí 1380 korun měsíčně a zvýšené ubytovací první kategorie je 2352 korun. A jinak je naprosto běžné a nemám k tomu data, nevím, jestli většina, ale studenti si při studiu přivydělávají, jsou na brigádách a dá se to nějak jako skloubit s tím studiem. Je pravda, že většina studentů dělala v pohostinství, což je teď že nějaké možnosti brigádky se v Praze najdou. Poslední takovou skupinou, kterou Centrum Karolina podporuje a také eviduje podpůrné služby pro tyto studenty, jsou studenti, kteří jsou zároveň rodiči malých dětí. Snažíme se, aby tyto studenti ukončovali studium nějak předčasně, aby to dokázali skloubit. Jednak jim nabízíme poradenství, zároveň na stránkách máme informace o zázemí na univerzitě i na většině fakult. Na Univerzitě Karlově fungují dvě mateřské školky, jedna dětská skupina, tři dětské kousky na fakultách s tím, že některé dětské kousky jsou i s hlídáním a na, nevím, jestli většině, ale na některých fakultách jsou i třeba vlastně děti. Co se týče znané doby rodičovství, vlastně pokud máte dítě do 3 let, můžete si zažádat o uznanou dobu rodičovství. Je to doba, že, na kterou můžete mít studium přerušeno a tato doba se nezapočítává do výpočtu poplatku za studium, pokud jste přesáhli právě doporučenou dobu studia. Zároveň můžete mít individuální studijní plán, rozložené studium na další dobu, aby se vám to dařilo skloubit s rodičovskými povinnostmi. V rámci Univerzity Karlovy existují podpůrné sítě studujících rodičů. Vím, že na fakultě filozofické existuje také taková skupina studenti rodiče, takže studenti rodiče se navzájem podporují a je možné se do tohoto zapojit. To je za mě všechno. Moc děkuju za pozornost a pokud byste měli nějaké následné dotazy, tak určitě se neváhejte obrátit na chat na webu na karlovsku.cz. Děkuji.